Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě víte z našeho programu Studia Beta Svobodného rádia, je vojenský analytik pan Martin Koller. Pane Kollere, já vám přeji dobrý večer a vítám vás opět u nás na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer všem, jako vždy. Pane Kollere, vy jste odborník. Co říkáte slovy odborníka na tu šaškárnu s tím ricinovým tím celým šílenstvím, co si vymyslela Biska, dal to, ten novinář to tam napsal, co mělo za následek, že z našich daní hlídali ty tři šašky. Mám na mysli Novotného, Hřiba a Koláře. Tak by mě zajímalo, jestli se takhle chová normální tajná služba, anebo jestli jsou to opravdu čučkaři, jak říká pan prezident. No, já bych řekl, že nemůžeme mluvit jenom o normální tajné službě. Musíme si připomenout, že k téhle šaškárně se aktivně připojil pan soudruh Babiš a také jeho hlavní levicový poskok Petříček. A rozkaz k tomu, k té ochraně našich hrdinů vydal další jeho levicový poskok Hamáček, takže to není jenom otázka bezpečnostní informační služby, která samozřejmě není ani naše, ani to není bezpečnostní služba, je to podle mého názoru prachobyčejná ideologická organizace, která se zabývá propagandou a myslím, že její velitel Koudelka, teda generál Koudelka, by měl mít čestný název Ricinový Koudelka, protože většího šaška už ze sebe udělat nemohl on ani jeho podřízení, když skočili na opičárnu tahanic mezi dvěma ruskými diplomaty, z nich jeden navíc tedy udal nepravdivě kolegu na Bisku. Já doufám, že ho nechá Putin zavřít až černá za takovou ostudu. Jo, takže na jedné straně vyhoštění takového diplomata bylo naprosto správné, protože opravdu něco takového tady nemá co dělat. Na druhé straně celá ta šaškárna byla, řekněme, obří ostuda bezpečnostní informační služby, jejího velitele Ricinového Koudelky a samozřejmě řady českých politiků. To nebyl jenom Babiš a jenom jeho poskok Petříček, že? Právě mě zarazila jedna věc, proč ty naši Petříček, nebo já nevím, kdo to, jestli to dělá zahraničí, nebo kdo to dělá to vyhoštění, proč vyhostili i toho, já nevím, jak on se jmenoval, Kovančuk, nebo tak nějak, který za nic nemohl, který tady dělal kulturu v podstatě. A ten druhý ho pomluvil a oni vyhostili oba dva. Umíte si to vysvětlit, já ne? Já naprosto jednoduše a vy určitě taky, řekněme si to na rovinu, to je přece jenom další rýpavá agrese proti Rusku, ano. Aby se nějakým způsobem tady zakryla česká tajno služební ubohost a šaškárna, v kterou tady žili mnozí politici, tak se vztekle pomstili Rusům, že vyhostili dva diplomaty, Rusové vyhostili dva české diplomaty, no tak jsme to vyhráli. Stejně nám už ty rolničky nikdo nesebere na hlavě, no. Co dodat, místo služební čepice může generál Koudelka nosit šaškovské rolničky. Ale on ještě není generál, on ho právě Zeman odmítá jmenovat generálem. Já myslím, že už ho jmenoval, no to nevadí. Ne, myslím, že ne. Právě on o tom strašně touží. Ale dostal vyznamenání to dostal. Takže určitě je na dobré cestě. Takhle možná ho jmenoval, já teda, mi to uniklo, ale já vím o tom, že on to odmítá. Minimálně čekatel. No, takže minimálně čekatel, přesně tak. No tak to se jedná o to. Pane Kollere, další taková věc. Já jsem četl v zahraničním webu posměšně, že Polsko agresivně anektovalo vojensky část českého území. Co říkáte na ty osobla, na to osoblažsko, tam na tu obec Pelhřimovi a na ty Poláky? To je dlouhodobá záležitost ze vztahu mezi naší republikou a Polskem. Máme tady válku v období 18-19, tehdy generál Šnejdárek udělil Polákům výprask. Máme tady polskou okupaci za podpory nacistického Německa v roce 1939, kdy tuto oblast okupovali, vyhnali odtamtud několik desítek Čechů, českých rodin, rozkradli jejich majetek
A dokonce se takto chovali i na Štědrý den. To je to krásná ukázka Poláku jako křesťanů. No a naposledy proti sobě česká a polská armáda stály v roce 1945, kdy Poláci chtěli opět si tedy hájit to, co získali vlastně na základě Mnichovské dohody. To je jedna věc. Druhá věc je tedy, jak to bylo tentokrát a proč k tomu došlo. Za prvé to trvalo několik dnů, takže mluvit o náhodě je poměrně zvláštní. Za druhé je zvláštní tvrdit, že o tom nevěděli, že k tomu došlo omylem. Přece pro boha polská armáda má GPS-ku, má mapy. Je to asi dneska nejlepší armáda v Evropě a najednou jsou tak blbí, že nevědí, že jsou mimo vlastní území. Já jsem osobně toho názoru, že někdo to vyprovokoval záměrně, je otázka kdo. Tady jsou dvě možnosti, buď to vyvedl nějaký polský nacionalista ve vojenské uniformě, a já tomu až tak nevěřím, musím říct, této možnosti. Jako druhou možnost vidím to, že někdo nějakého polského oficíra přesvědčil, aby to udělal a tím pádem rozeštval Poláky a Čechy v situaci, kdy Poláci a Češi vlastně jsou jednohlasní z hlediska odporu k afroislámské invazi a byrokratické buzeraci z hlediska německého Bruselu. Takže podle mého názoru to byla čistě záměrná akce, kterou spáchal nějaký skorumpovaný polský oficír na základě objednávky euromarxistů, aby došlo k rozeštvávání Čechů a Poláků v odporu proti německé okupaci a proti afroislámské invazi. Ano, já bych to řekl ještě šířeji. Oni se snaží, tyhle ty euromarxisti a tyhle ty různý šíbři v zákulisí, rozeštvat jednotnost V4, co se týče toho odporu té islamizaci, a možná jim slouží i tohleto. Ale pane Kollere, nezdá se vám, že ta jednotnost, protože zatím ta V4 byla jednotná, ale když sleduju v této otázce vyjádření paní slovenské prezidentky Barbie Čaputové, tak já začínám mít obavy, že ty vidle hozené do ty jednotné nosní V4 vylítnou právě z Bratislavy. Nezdá se vám to? No, já bych řekl, že přímo tedy Barbína Čaputová s přetočeným tachometrem, to jsou vidle. No. Do slova a do písmene. Jistě, ale tady jde o to, co dokáže ona prosadit a ta jejich vláda, která se tak dala dohromady a ta jejich parlamentní převaha, jde o to, jak uspějou na Slovensku, kde přeci jenom ten nacionalismus je naštěstí pro nás poměrně silný. Takže uvidíme, co bude, nebude. Každopádně je třeba jednoznačně odmítnout jakoukoliv kooperaci s Rakouskem, protože v Rakousku je dneska 11% migrantů a z toho naprostá většina, to jsou afroislámští migranti. Tudíž Rakousko nelze v žádném případě a pod záminkami nějaké podunajské federace, kterou se snažili propagovat už pangermáni v 19. století, dávat dohromady se slovanskými státy. To v žádném případě. Ano, máte naprostou pravdu. Já mám známé, dokonce tady někteří vystupují, já s nimi tedy nesouhlasím, ale mají právo to tady říkat, kteří právě chtěli obnovit nějaké spojenectví v rámci někdejších hranic Rakouska a Uherska. Mně tam to Rakousko do toho taky nepasuje, protože o Rakušanech se vždycky říkalo, že jsou to Němci, kteří žijou náhodou trošku vedle. Ne, to jsou Němci jako takový, to žádný vedle, protože Rakousko je bavorská východní marka, tudíž je to historicky součást jižního Německa. K tomu není co dodat, Rakušani jsou Němci, v Rakousku bylo víc nacistů na počet obyvatel poměrně než v samotném Německu. Takže tady není co dodat nehledě na to, že Rakousko nás tady 300 let okupovalo, jak se k nám chovali Rakušané, to tomu snad není co dodat. Takže Rakousko není náš spojenec, stejně jako to není naším spojencem Německo. To jsou země, které k nám jsou historicky nepřátelské. No jenom, že teďka se to najednou tady u těch některých otáčí a je to... A teďka mě napadlo...
Pane Kapal, musíte se vždycky zeptat za kolik. Za kolik, ale víte, mě spíš zajímá na to, co, jak se ty lidi myslejí. Jak oni nemají svědomí, oni nemají vůbec... No tak, jako víte, víte, co říkal Stalin? Každý má svou cenu. Ano, a Češi říkal... jsou, jak známo, levní. Ano, ano, ano. Naši politici rozprodali tuto zemi, že 70% průmyslu a dolů patří Němcům. A kdo to rozprodal? Za 30 let naši politici. Ano. Žádný národ z nás neučal kolonii. A udělali to snad zadarmo, ani náhodou. Takový Pithard, to už je třetí generace cizáckých slouhů, ani se o tom nemluví. Ano, nemluví se o tom. Chtěl jsem se ale zeptat, co říkáte na to, že paní bývalá ministryně z ČSSD Marksová Tominová, takhle jinak velká kamarádka Süddeutsche Landsmannschaft, která tam jezdí, nebo minimálně tam byla dvakrát na tom sjezdu, takže teď si... Což je teda vzhledem k jejímu jaksi původu poměrně zajímavé, bych doplnil. Ano. Já jí říkám Marksová Engelsová teda. A teď si ji berou jako poradkyni vlády? Tak, já... tak oni pro ní nemají kšeft a zároveň je to služka cizáků, že jo? Je to typická euromarxistka, která se podílela na ničení našeho školství, tak se nemusíme dělat žádné iluze. Že je typická prostě členka pražské havlérky nebo pražské kavárny a podle mě to je to též. Ano, je. No tak jako se pro ní musí najít koryto, aby nemusela žít skromně a mohla patřičně posluhovat tak, jak je třeba. Musíme se zeptat, co dělala její rodina v době německé okupace. Jestli náhodou nepatřila k těm, kteří posluhovali. A díky tomu se nedostali ani do Terezína, ani do Osvětimi. A známe to i o jedné pražské rodině, je to rodina Havlů, která naopak tam velice často a rádi hostili významné prominenty, včetně tedy K.H. Franka a Reinharda Heydricha. No, to můžete přihodit, to jste velmi skromný. Nezapomínejte, že Havel jak si vlastnil teda z jedné šestiny, pravda, protože ostatní spolumajitelé byli na rozdíl od něj přesunuti do Terezína a Osvětimi, zatímco rodina Havlova si žila jak prasata v žitě za německé okupace. Ale každopádně za prvé posluhoval Germánům a za druhé jim strkal české herečky jako děvky do postele. Že jo? Ano. A pak to odnesla třeba Lída Bárová. Tak pane Kollere, co mě by mě ještě zajímalo, jak se díváte na návrhy SPD, kteří navrhovali, aby při tom neskutečném návrhu teďka 500 milionů dluhu, který se bude projednávat ve sněmovně, a zase... Jenom půl? Jenom 500 milionů zatím projednávají, ale zase, co říkáte na to svinstvo? Vždycky, když se jedná o veliké svinstvo, tak se to zabalí do stavu legislativní nouze. Aby se to mohlo prohlasovat okamžitě, dokud jsou blbí. Takhle to udělali s tím, s restitucema, že jo? Protože to prošlo o dva hlasy. Jeden z těch hlasů byl odsouzený zločinec, který potom chvilku nastupoval do vězení. A teď to chtějí udělat taky. A Okamura jim navrhoval, Babišovi jednal o tom, proč neodloží, zatím jenom neodloží zbytečné a předražené nákupy vojenské techniky. Hovořil tam o šrotu vrtulníků, hovořil tam o nákupu těch 1200 terénních aut, místo těch UAZů, a hovořili o dalších věcech. A co říkáte na to, že pan Metnar prohlásil, že pokud by nedostal všechny ty peníze, které má předjednány, to znamená nějakých 80-90 miliard, takže on z čela armády, to znamená z ministerstva, odejde, že u toho nebude. Tak jak se na to díváte, že v době po krizi... před krizí, ne? Myslím, koronavirové krizi. Jo, a v době se rozšiřující ekonomické krize my budeme kupovat vrtulníky, které nepotřebujeme, a dávat to do armády takovéhle peníze. Tak jak se na to díváte vy?
Za prvé, kdyby Metnar odešel už před několika lety, tak by to byla výhra. Já bych připomněl, že svého času podepsal Marrákeš a dnes je to, řekl bych, pravá ruka Babiše, stejně jako byl kdysi pravá ruka Babiše Stropnický, který pak dostal za odměnu koryto velvyslance v Izraeli. Jenom bych doplnil, že velvyslanci mají smluvní platy, takže Stropnického bych si tipnul tak tam na 500 000 měsíčně. To je jenom tak mezi námi, jo. Dělal jsem v diplomacii, tak znám. Ano, já ano. Jsem bohužel smluvní plat neměl, protože jsem nebyl velvyslanec. Jo, vy jste byl voják, takže jste měl tabulkový plat. Ne, já jsem byl jako civil a měl jsem tabulkový plat, když se to tak řekne. To znamená plat plus náhrady za pobyt v zahraničí. Ano. Jo. Takže to je jedna věc. Druhá věc, co se týče toho zbrojení, no tak o vrtulnících jsme už mluvili několikrát, to je prostě špatný kauf vůbec. To je nejen, že je to že jsou to vyhozené peníze, ale nakoupil se špatný materiál. Já to opakuji neustále, psal jsem o tom články různě, leckde mi je nepustili, třeba v Parlamentních listech, tam už mě nepouštějí skoro nic. Takže ale u nás jste pořád, u nás to tam dáváme. Ano, kdo mě chce vidět, tak především na Nové republice, já začnu asi se probírat taky s Arfou, že pana Novotného, protože myslím, že Arfa je skvělý zdroj informační, který stojí na nohách. Nemá to chybu. Takže rozhodně vrtulníky byla chyba, jsou to vyhozené peníze a nemusíme dělat žádnou ruskou propagandu. Mohli se koupit americké vrtulníky za stejné peníze, možná lepší peníze, dokonce z hlediska provozních nákladů. Vrtulníky, které mají lepší takticko-technické vlastnosti. Tečka, prostě vrtulníky jsou podvod, vrtulníky jsou zlodějina, vrtulníky podle mě jsou korupce. Jako nemohu ji samozřejmě prokázat, ale jako koupit špatný materiál, ještě to obhajovat, to je opravdu trapas a největší trapák je z tohoto hlediska podle mě náčelník generálního štábu Opata, který ještě jaksi podlézavě děkoval Metnarovi za ty vrtulníky. Já mám takový dojem, že nám v armádě přibývají generálové, u kterých by úctivě poděkovali v případě, že by Metnar narazil na hravu čerstvý kravinec. Jo, je to bohužel smutné, ale takové máme dneska důstojníky. Jo, a takže to je jedna věc. Co se týče těch terénních aut, já na to chystám článek, ten určitě někde vyjde. Je to naprostý trapas, protože kupovat zemědělská auta místo vojenských terénních vozidel, to snad je možné jenom u nás, takže jenom přemýšlím, kde je ta korupce a kdo to nakonec vyhraje. Tam jako není co dodat. To je ostuda všech ostud, žádná jiná armáda taková ta auta neprovozuje jako vojenská. No a co se týče další... Počkejte, pane Kolere, ale oni uvažovali o těch Toyotách? No dobře, ale oni, ty Toyoty, ty jsou někde jinde patrně. Že jo, tady se uvažovalo zaprvé o Perunu od společnosti SVOS v omezeném počtu pro speciální jednotky. To auto je dobré, není pravda, že je špatné, jak se tady tvrdilo, skončí to vlastně u soudu. To byla vyložený tah proti české firmě na základě do určité míry vykonstruovaných informací. Já jsem toho Peruna viděl v akci, viděl jsem i jiné auto této kategorie v akci, není co dodat. Podle mě tam opět zapracovala korupce ano. A nějaká sviňárna, že se musí podpořit cizí obranný průmysl místo českého. Jako tady skutečně já bych řekl, že jestli Metnar po ukončení Babišovy vlády a poté, co Babiš zmizí do ciziny, se nezdekuje s ním, tak může dopadnout tak, že skončí ve vězení, protože to, co se děje na jeho ministerstvu, to je něco neskutečného. Já bych řekl, že to je horší, než co jsme zažívali v 90. letech. No, to je opravdu hrůza. Takže co se týče nákupů vrtulníků odložit, no samozřejmě, ty současné zavedené typy vrtulníků MI-171EŠ a MI-24 nebo MI-35 mají životnost nebo resurs, teda asi 10 let, ano, takže klidně počkat. Za druhé, koupit zastaralý typ vrtulníků, jednoznačně zastaralý, který používá akorát americká námořní pěchota, Jordánsko nebo kdo a nikdo jiný. No to je zvěrstvo, jaké se hned tak nevidí. Ty vrtulníky se mají za 5 let vyřazovat z výzbroje amerického námořnictva. Kde budeme za 10 let brát díly, když se ty vrtulníky kupují minimálně na 30 let.
Tak se budu kupat to je, nové. Prostě, to je, no jistě, no, ale to je naprostá lumpárna. Je to lumpárna, ano. Vyhozené peníze, to jsou skutečně vyhozené peníze. A co se týče přezbrojování armády, tak není co dodat. Je třeba především jak si prosazovat zájmy českých firm. Tvrzení, že české firmy musí mít 40%, mně připadá, že musí mít maximálně 40% a hlavně těch 60% mají vyžírat cizáci. Podle mě to je naprosto špatně. A v současné době by se měla obrana zaměřovat na to, aby preferovala nákupy českých výrobců, protože tím podpoří český průmysl, českou zaměstnanost a výběr daní. Zatímco když nakupují z ciziny, tak dělají přesný opak, naši lidé přicházejí o práci, naše firmy nebudou platit daně a cizáci si budou juchat. Podle mě to, co dělá obrana, je naprostá katastrofa, ale nelze se divit, když se podívejte na ta výběrová řízení. Typický příklad, bojová vozidla pěchoty ze začátku. Já jsem nechtěl věřit, že odborníci z Vyškova, z nich jsem některé znal, vyhodnotili jako nejlepší bojové vozidlo na světě někdy v roce 2016-17, už tak nevím přesně, kdy to bylo detailně, turecké vozidlo Tulpar. Nikdo z nich to vozidlo neviděl in natura. Upozorňuji, viděli ho akorát na fotce a přečetli si takticko-technická data z turecké reklamy. Kdyby u toho použili mozek a podívali se, kolik to vozidlo váží a jaké má další parametry, tak by museli dojít, že to vozidlo prostě nemůže takto fungovat, pokud by Turci nevymysleli nějakou kosmickou technologii na pancéřování. To je jeden příklad. Potom prosazovali takticky naprosto nevýhodné vozidlo Puma, které bylo pomalu dvakrát tak drahé jak konkurenční typy. Dále naši vojenští experti nakoupili tu nejhorší možnost z hlediska vrtulník. Takže to máme přímo ukázku toho, jak se pracuje na ministerstvu obrany. To je, já to říkám stále, je otázka, nakolik je to diletantství, nakolik je to korupce a čí korupce v tom případě. Ale je zcela evidentní, že odborná úroveň naší armády klesá, a to dokonce klesá i ve srovnání s předlistopadovou armádou. Já jsem tam pracoval v informacích, takže vím, o čem mluvím. A vzhledem k tomu, že jsem u ministerstva obrany pracoval dohromady 30 let, tak jsem přece jenom už něco viděl, slyšel a zažil. A dalších 11 let jsem pracoval na licenční správě ministerstva průmyslu a obchodu, která měla ke zbraním velmi blízko. A musím říct, že to, co se děje na ministerstvu obrany, to je v mnoha případech ukázka docela obyčejné tuposti a klesající kognitivní kompetence. Informační servis je naprosto ubohý. Jako když se podíváte, s čím oni přijdou, tak jenom žasnete. Já bych to doplnil dvěma příklady. Nedávno se na portálu CZ Defense, což je mimochodem tedy nejlepší internetový portál, jo, no, jako ostatní portály jsou za ním a úplně nejhorší je Security Magazine, což je katastrofální snůška obsaných žvástů a nesmyslů, která patří, byť to nechce přiznat, Vítu Bártovi. Všichni víme, kdo je Vít Bárta, ano, že? Ano. Takže Security Magazine je úplně nejhorší, zatímco CZ Defense je jednoznačně nejlepší. A CZ Defense má tendenci jako spolupracovat s armádou, nedělá to podle mě špatně, ale bohužel tím pádem musí také zveřejňovat některé názory lidí, s kterými já třeba nesouhlasím. Typický příklad je plukovník Zelinka, který má budovat ten výsadkářský pluk. No ono se to moc nedaří, protože jaksi nemůžou sehnat lidi. Ani se tomu nedivím, ale plukovník Zelinka mě natchnul jedním svým nápadem, když předváděl svoji neskutečnou moudrost. Prohlásil, že v tom Afghánistánu, případně v Mali, se připravuje na obranu Českého středohoří. Tak jsem říkal, jestli ten člověk je skutečně tak blbý, A nebo neví, co plácá, protože to je neskutečné. Vemte si, jako když se budete chtít připravovat na obranu vlastního baráku, půjdete k sousedovi, no. Nebo někam na druhý konec města nebo vesnice. A to vám řekne člověk, který má být velitelem pluku, který šaškoval v Afghánistánu, kde mimochodem teda slavní vojáci NATO a spol dostali nářez a táhnou s ostudou pryč po téměř 20 letech, což je také ukázka čehosi
a úrovně bojové. No a tento člověk zcela vážně prohlásí, že mu Afghánistán přinesl úžasné znalosti s tím, že boje v Afghánistánu využije na obranu v Českém středohoří. Člověk by řekl, že i průměrný pitomec by jako vycházel z toho, že nejlépe se připraví na obranu Českého středohoří v Českém středohoří. No, jistě. Že, nehledě na to, že si teda podle pana Zelinky, který by měl mít teda špičkový zrak jako výsadkář, je tedy terén v Afghánistánu shodný s naším, no tak nevím. Nevím tedy, jestli v tom případě by pan plukovník Zelinka neměl jít buď tedy k očaři nebo k psychologovi, případně k psychiatrovi. No a takovýto lidé jsou na pozicích v naší armádě. Ježíšmarja, my se dostáváme k tomu, co jsem psal v posledním článku, že nám přibývají důstojníci, o kterých se dá říct silnej a blbej. Ano. Protože opravdu dneska je situace taková, že honí akorát fyzičku, teda jenom u někoho samozřejmě, protože kdyby měli prohnat fyzičku u těch úředníků v uniformách, kteří patří pod ministerstvo obrany, jak by je museli vyházet. Jo. Ale faktem je, že skutečně mluvíme-li o odborných schopnostech a kognitivní kompetenci současného důstojnického sboru, tak část z něho nestojí za nic. No, nemůžeme se opět divit, jestliže Univerzita obrany, která v době, kdy se jmenovala Vojenská akademie Antonína Zápotockého, byla jednou ze dvou škol, kterou uznávali v zahraničí. Vedle ní to byla tehdy Univerzita Karlova, která už se taky propadla neskutečným způsobem. No tak dnes tam vyrábějí manažery. Ježišmarja, oni vyrábějí místo důstojníků manažery, kteří pak žvaní o tom, jak se v Afghánistánu připravují na válku o České středohoří. No oni nejsou sami, jenom ty důstojníci. Vemte si na velitele aktivních záloh, pana režiséra Marhoula, který ten tím už svým... není. Cože? Pokud vím, tak už není. Už není? No ale on když si prohlásil, že se v Afghánistánu bojuje za Prahu. Ano, jo, no, tak jako Marhoul začínal dobře v 90. letech jako vlastenec a skončil jako naprostý slouha cizáku. Některého vystoupení to už bylo úplný trapas. Tam není co dodat a to nemluvím o filmu Top Rook, což byl ještě větší trapas. No to vám, my jsme si ho pořídili a já se vám přiznám, já jsem to nemohl dokoukat, já jsem to nedokoukal. A tak já jsem to viděl povinně, protože jsem k tomu dělal reportáž, když jsem dělal u armády. A musím říct, že jsem se pak setkal s našimi veterány, tehdy ještě některými z druhé světové války a ty se chystali na Marhoula podat trestní oznámení. A když jsem se, jako já jsem si říkal, no ano, ten film byl blbej, no. Ale oni říkali ne, ale když on nás tam popsal, jako by jsme byli banda buzerantů. Ale pane Kolerec, takhle říkáte na nákup francouzských houfnic. Já si pamatuju, že v době před druhou světovou válkou byly česká děla ze Škodovky plzeňské řazena k nejlepším, vůbec nejlepším na světě a honem rychle si ty velká děla Němci z Plzně, potom když nás okupovali, odvezli do Atlantického valu. Tak to neumíme udělat děla? Ne. No, to je na samostatný pořad tohle. Za prvé, Škodovka za první republiky patřila Francouzům, což je nepříjemný fakt, protože naši pacifističtí ministři došli k názoru, že nebudeme potřebovat armádu počátkem 20. let a v podstatě prodali Škodovku francouzskému koncernu Creuso, tuším. Nebo Schneider, ježišmarja, mám výpadek, omlouvám se. Takže ve Škodovce bačovali Francouzi a první, co udělali, že odvezli velké soustruhy a zařízení na výrobu velkorážných děl, lodních děl, upozorňuji. Ano, ano, ano. A v podstatě až někdy v roce 39 odprodali Francouzi Škodovku zpátky našemu státu. Takže to je první věc, že tam dělal šéfa nějaký francouzský generál a choval se, nebo plukovník a choval se jako mistr světa, než zjistil, že máme lepší děla než Francouzi, to také chvíli trvalo. Jo, takže plzeňská Škodovka dopadla dost špatně. Co se týče těch děl německých, no ta těžká děla Němci odkoupili a v zásadě nezaplatili už po Mnichovu, protože naše vláda jim to odprodala, protože zjistila, že je stejně prohráno.
Co se týče současné výroby děl, no jak říkám, to je na další článek. My v České republice už nejsme schopni děla vyrábět, protože nemáme kde a na čem. Výroba totiž se Škodovky byla přesunuta už v 50. letech do Dubnice nad Váhom. V Dubnici nad Váhom údajně ještě je snad zařízení, které by mohlo vyrábět děla ráže 152 mm. Mluvím teda o hlavních těch. Ano. Munici může vyrábět slovenská společnost MSM, která je součástí holdingu Czechoslovak Group. Czechoslovak Group navíc koupila francouzskou zbrojovku, pardon, lžu, koupila španělskou zbrojovku, která je zaměřena na výrobu dělostřelecké munice. Takže tady zas takový problém není. My bychom byli relativně schopni vyrábět dělové hlavně, ale faktem je, že třeba pro samohybné dělo Zuzana dovezli Slováci hlavně z Kanady, podle mých informací. Takže ono je otázka, jaká je skutečná a reálná situace. Kromě těch nejistých hlavní bychom byli schopni asi vyrobit cokoliv, jestliže jsme dokázali vyrábět dany, i když zase upozorňuji, že Dany, Zuzany, Evy, to je všecko už na Slovensku, protože Škodovka byla v 50. letech přestěhovaná na Slovensko, včetně teda týmu konstruktérů, bych upozornil. No, takže koupit francouzská děla. Tady je, to je další ukázka kognitivní kompetence odborné úrovně naší armády pod velením pana policisty Metnara, bývalého příslušníka pohotovostního pluku, který jehož odbornost v uniformovaná skončila rozháněním se obuškem proti demonstrantům. Takže nákup těch, já bych to začal takhle, to je na další přednášku, teda upozorňuji. My si musíme uvědomit jednu věc, nebo měli bychom si uvědomit jednu věc, nikoho nemůžu nutit, aby si to uvědomoval. Děla jsou různých kategorií. Především jsou to kanony a houfnice, většinou se v současné době používají jako zbraně kombinace kanonová houfnice. To je dělo, které má dlouhou hlaveň, které má dělenou munici. To znamená, že se granát a výmetná náplň nebo nábojka nabíjí samostatně a důvodem je to, že se dá ta výmetná náplň nebo nábojka upravovat a to je jedna ze dvou možností úpravy dostřelu zbraně. Druhou možností je nastavování náměru nebo tak, nevím, až to řeknu úplně jednoduše, hlaveň nahoru dolů. Takže dneska máme naprostou většinu polních děl koncipovaných jako kanonové houfnice. Polní dělostřelectvo v podstatě v celém světě se dá rozdělit na několik skupin. V podstatě bych řekl asi 5. Jsou to tažená děla, to znamená děla, která jsou tažená za buď nákladním automobilem a nebo nějakým pancéřovým tahačem. Obsluha je při střelbě nekrytá nebo jenom krytá čelním štítem, nabíjí se ručně, případně pomocí nějakého elektrického nebo hydraulického doražeče. Pak jsou to vezená děla, což je dělo umístěné na korbě nákladního automobilu anebo pásového podvozku. Typický příklad vezeného děla pásového, americká samohybná kanonová houfnice M110 a my jsme měli také tento druh techniky, dalekonosný kanon 203 mm Pion, opět to teda byla v podstatě kanonová houfnice, protože to mělo dělenou munici. U těchto vozidel je pásový podvozek, co jsem uvedl, a na něm je nekrytě lafetovaná dělostřelecká zbraň, kterou nabíjí nekrytě obsluha. Verzí těchto vozidel jsou vezená děla kolová. Typický příklad je třeba zrovna tedy Cezar, který se má kupovat pro naši armádu. Existuje několik dalších typů vyráběných po světě, ale v podstatě je to nákladní auto, na jeho škorbě je posazené to dělo a vpředu je buď pancéřovaná nebo nepancéřovaná kabina. Obsluha opět nabíjí dělo nekrytě,
tudíž je ohrožena v podstatě jakoukoliv bojovou činností, nepřízní počasí a tak dále a tak dále. K nabíjení opět pomáhá nějaký elektrický nebo častěji hydraulický doražeč nábojů. Pak je třetí skupina a to jsou obrněná samohybná děla a Němci pro ně používali, alespoň němečtí technici, označení tanková děla. Výsledkem je samohybné dělo, které poskytuje obsluze plné krytí v boji a vypadá v podstatě jako tank. Je to pancéřový podvozek, který je buď kolový nebo pásový a na něm je věž, opět pancéřová, ve které je umístěno to dělo. Tato děla mají výhodu především v tom, že zabezpečují ochranu obsluze, jak tedy z hlediska bojové činnosti, tak nepřízně počasí a tak dále. Je samozřejmě, že tanková děla, nebo jak říkám, pancéřová samohybná děla, jsou nejvyšší kategorii a jsou nejbezpečnější. Typickým příkladem těchto děl je z pásových typů třeba americká samohybná houfnice M109, dneska už je verze A7, nebo německá samohybná kanonová houfnice Panzerhaubice 2000 a tak dále. Je toho víc. My jsme měli nakonec ve výzbroji v naší armádě sovětskou samohybnou houfnici 2S1 Gvozdika, už dávno vyřazené z výzbroje. Z kolových typů můžeme jmenovat československý typ vzor 77 Dana, Zuzana. Ze zahraničních typů můžeme jmenovat třeba Denel, jihoafrický a tak dále. No, takže máme tři kategorie děl. A vtip je v tom, že lumeni z ministerstva obrany prostě namíchali dvě kategorie děl dohromady. To znamená kolová vezená děla a kolová obrněná samohybná děla. A začali je posuzovat a prvním parametrem byla cena. No pak je samozřejmé, že tedy vyhrál Cezar. Je třeba dodat, že Cezar byl z těch vezených děl, která jsou samozřejmě takticky horší než ta pancéřová děla, ještě nejlepší proto, že podvozek a další části dodává Czechoslovak Group. Kromě toho po nákupu muničky ve Španělsku a v rozumné kooperaci a když se podaří zlomit Francouze, tak bychom mohli mít i vlastní munici. Takže z toho levného, abych tak řekl, jsme ještě dopadli nejlépe. Ale úžasná je ta metodika odborníků z ministerstva obrany, kteří se přiznali, že namíchali dvě různé kategorie děl a posuzovali je společně. To je asi stejné, jako kdyby přijel ministr Metnar, jak přijel do Jinců a říkal tam dělostřelcům, že se mohou těšit na nová děla, tak jako kdyby tam přišel a vykládal jim, že se mohou těšit na nové boty a místo kanat jim dovést tenisky od Vietnamců. Jo, takže asi takhle bych to přirovnal. Takže takové to máme důstojníky, no ono se nelze divit. Vyjadřoval se k tomu mluvčí ministerstva obrany nějaký Marek Vala, vykládal naprosté nesmysly, jako třeba to, že není možné švédské samohybné dělo Archer transformovat na podvozek Dany, případně tedy Zuzany, ono je to v zásadě jedno, nebo vůbec na podvozek Tatra. Tento odborník, který tedy prezentuje v tisku pro veřejnost ministerstva obrany, ani neví, že v minulém roce na výstavě Future Forces prezentovalo společnost BI System studii, včetně velkého modelu dálkově ovládaného, kde byla právě systém Archer, který patří k světové špičce, prezentován na podvozku Tatra. Tak to je jaksi veřejnost informována a takové to máme lumeny na ministerstvu obrany. Co dodat? Jedni lumeni namíchají dva druhy děl, druhý lumen vykládá lži. No tak co můžeme od takového ministerstva a ministra obrany čekat? Kdyby šli všichni s prominutím někam, už před rokem udělali by nejlíp. No jo, ale kdo za ně? Teď se podívejte, kdo z koho jsme měli. Já bych řekl, že Metnar je nahraditelný v podstatě kýmkoliv. No já se zeptám jinak, pane Kolere. My jsme tady měli celou řadu směšných figurek ve funkci ministra obrany. Včetně... A vy si myslíte, že Stropnický by byl horší než Metnar? Vždyť to je jeden za 18, no druhý za 20, bez dvou odborně nikdo.
poskok Babiše a cizáckých zájmů. Já myslím, že by se našli odborníci lepší, dokonce i ten Picek byl hvězda, přestože se staral spíš o ženský, jo, tak to byla hvězda v rámci, ve srovnání s Metnarem. Hmm. Picek aspoň jednou se pokusil postavit na odpor, když nechtěl, aby se nakupovaly letouny Casa. Metnar je nakupuje jak divej, přitom k čemu nám ta letadla jsou. No právě. Tady máme otázku, my budeme mít mračno letounů Casa, budeme přispívat na tankovací letoun NATO, nevím proč, na co ho budeme potřebovat, my konkrétně. Už tady byl jednou tendence nakupovat velkou podíl na velkokapacitním americkém letounu C-141 a dneska jsme v situaci, že budeme mít mračno dopravních letounů, proč? Kvůli pluku pana generály Opaty, do kterého nemůžou sehnat vojáky. No, asi by měli si ho skákat. No, pane, pozor. Jako, můžete mi jmenovat úspěšnou výsadkovou operaci od obsazení Eben Emelu? Jedna jediná, kterou já znám, tak to byla úspěšná operace Wehrmachtu při obsazení Malty za druhé světové války. Malta nebyla vůbec obsazena, protože to Hitler zamítl, vy mluvíte o Krétě. Teda Kréta, to byla úspěšná. Při vysazení na Krétu byla zničena polovina letadla, padlo 40% výsadkářů, to je podle vás úspěšná operace. Dobili Krétu, ne? Při 40% ztrátách. Ano, tak on Pyrhos byl taky velký vojevůdce. A taky nic nezískal. Takže v podstatě můžeme říct, že kromě obsazení pevnosti Eben Emel nebyla realizována bez děsivých ztrát a na úrovni žádná padáková výsadková operace od té doby. Nebyla. Větším rozsahu. V současnosti se většinou aeromobilní jednotky připravují vrtulníky, samozřejmě už ne takovými krámy, jako nakoupil pan Metnar, že? Které neuvezou ani vystrojených 8 vojáků, které by uvést měli. Jo. Takže pan Opata buduje něco, co bylo dobré v roce 1940. No, viděli jsme to na konec konců na ty katastrofické operaci Market Garden, že jo? No tak to byla vůbec katastrofa, no toho bylo víc. Sovět, Rudá armáda, ta už se pokusila o něco podobného, bylo to rovněž fiasko. Takže ono toho bylo víc, ono ani vylodění v Normandii z hlediska ztrát a efektivity těch výsadkových operací nebylo žádná sláva. Prostě padákové výsadky ve větším počtu jsou nesmysl, to je chiméra, to je komedie, to jsou vyházené peníze. Jo? Pak tomu velí nějaký Zelinka, který se učí bojovat v Afghánistánu za České středohoří. No, nebo Českomoravskou vrchovinu, možná, já už nevím, co vzpomínal. No tak takhle vypadá naše armáda. No. Poradce, Babiš si pořídil vojenského poradce, nějakého Matouše, který se vyznačuje tím, že se chlubil, že má silné paže a protože vyhrál v soutěži lezení po liánách. No tak já nevím, jestli bude radit panu premiérovi, aby se předváděl v předvolebním kláni jako Tarzan v lezení po liánách, protože tím určitě teda přečí všechny ostatní, ale jinak jako takovýto poradce, kterému je 35 a kromě lezení po liánách ještě se účastnil prohrané války v Afghánistánu, kromě toho, jak známo, oni tíhlenci svalovci většinou nebývají moc technicky chytří a ta armáda podle toho vypadá. No. Takže toto je prosím reprezentace naší armády. Já bych řekl, že doby naší armády tvořené univerzálními a schopnými vojáky, kterou jsme měli ještě v 90. letech a ještě před nějakými 10 lety prostě mizí do minulosti a stává se z nás kopie americké armády, to znamená drahá a špatná. Jdeme na jiný soudek. Pane Kolere, co říkáte tomu šílenství? Já jsem to už tady nazval, že to je taková občanská válka ve Spojených státech s tím honem na lovnou zvěř, tedy na bílé. A to se přelívá i do Evropy, byly snahy to dostat i k nám, byli tady, protestovali na Staromáku, většinou to byli Američani, kteří tady jsou. A co říkáte na to, že konkrétně v Seattlu, nebo v Minnesotě, teďka nevím, abych nepovídal nesmysly, v jednom z těch dvou měst, myslím, že v Minnesotě, rozpustili policii
Oni si tyhle ty zbouřenci obsadili určitou část města, vyhlásili si ji za svoji zónu, ale teďka řvou, že jim tam musí ty ostatní dovážet jídlo. Zkrátka, jak se díváte na tohleto šílenství Black Lives Matter? No tak zaprvé se musíme podívat, kde to vzniklo. Základ tohoto hnutí je skupina lesbických černošek amerických. Tím bych začal. Ty nenávidí, jak všechny chlapy, včetně těch černých, ti se jim teda hodí akorát, když je někdo zabije, ale nenávidí teda bílé chlapy a bílé ženské samozřejmě a ženské, které teda jsou natolik normální, že si dovolují mít třeba děti a rodinu. No. Tím bych začal. Co je to za spolek? Já tomu říkám lesbická lobby. A pokračovat můžeme tím, že se na to musíme podívat zase z širšího hlediska. Celá problematika toho útisku černošského není nic jiného než euromarxistická agenda. Tady se vůbec nejedná o černošský útisk. Musíme si připomenout, že černoši jsou privilegovanou skupinou amerického obyvatelstva, stejně jako třeba indiáni. Že indiáni ty dostávají vlastně za nic finanční pomoc, mají nezdaněná kasína, příjmy z těžby ropy a podobně. Černoši byli v rámci vlády černošského prezidenta Obamy zcela nesmyslně preferováni z hlediska přijímání do škol, přijímání do státní správy a tak dále. Říkalo se tomu afirmativní akce. Absolutně to zkrachovalo, skončilo to u několika soudů a skončilo to ekonomickými problémy, protože oni odbourali vlastně standardní kapitalistickou soutěž a zaměnili ji za ideologicky řízené, řekl bych, černochohospodářství. Výsledky se dostavily, museli to potichu otroubit. Druhá věc. Je to celé postavené na ideologii uměle vykonstruovaných problémů s útiskem kohokoliv. Tady si musíme připomenout, že se nejedná jenom o černochy, abychom byli spravedliví, samozřejmě. Jedná se o černochy, lesby, především, protože homosexuálové jako chlapi zdaleka takhle agresivní nejsou. Za další se jedná o sudeťáky, u nás o Romy a o muslimy. Doufám, že jsem nikoho nezapomněl. Omlouvám se, pokud ano. A toto jsou skupiny, které neustále se živí tím, že vykřikují o tom, jak je někdo utlačuje. Lesbická lobby se většinou prohlašuje za feministky. Je zajímavé, že tedy typickým příkladem jsou zrovna ty africké feministky, které jsou všechny bezdětné, které se předvádějí. A když se podíváme na další, jako je třeba Merklová, není co dodat. A co se týče černochů? No, takže statistika je vcelku jasná. Já ji nemám z hlavy, ona dokonce vyšla oficiální statistika o situaci ve Spojených státech. Černoši tam tvoří 13% obyvatel. 24% obětí střelby tvoří černoši. V kriminále tvoří 37,4% vězňů černoši. Z hlediska vražd 53,3% vrahů jsou černoši. Já myslím, že dál k tomu není třeba dodat, tak to vypadá ten útlak a výsledek těch afirmativních akcí. To znamená, že američtí černoši jsou největší kriminálníci, nejmenší jsou upozorňují Asiati, to znamená Japonci, Číňani, Vietnamci. A za to na druhé straně jsou černoši největší pobírači sociální podpory. Tam je to stejné jako u části českých nebo slovenských Romů, která se v podstatě živí tím, že pobírá sociální pomoc a to už několik generací. A dělá ostudu nejenom naší republice, ale dělá ostudu i těm slušným Romům, kteří žijou civilizovaně. Problém je v tom, že ti civilizovaní Romové byli mnohdy zlikvidováni už za nacistů a tvoří menšinu, což je velká škoda, já jich několik znám a oni sami teda, řekněme, ty požírače dávek, flákače a kšeftaře s drogami výrazně nesnáší ani se k ním nehlásí. A tak je to i s těmi černochy. Můžeme si připomenout, kdo byl velitel Lincolnovy brigády ve Španělsku za doby občanské války. Byl to černoch. Byly tam černošské zdravotní sestry.
V Americe byl černošský generál, šéf náčelníků štábu Colin Powell. Ano, Colin Powell. Ano, jistě, ministryně zahraničí Condoleezza Riceová a je tam řada dalších. Vidíte je někde na těch demonstracích? Ne, protože to je přesně ta skupina, stejně jako s těmi našimi Romy, jsou to ti civilizovaní a necivilizovaní. Jsou to dvě skupiny. Nelze nikoho hodnotit jako jednu skupinu, jako jeden národ, jednu rasu. Všude jsou ti lepší a ti horší, ale bohužel ti, co dneska ničí hodnoty, agresivně napadají, kradou, loupí, vraždí. To je přesně ta černá lůza, zatímco ti slušní černoši jsou obětí této lůzy. A hlavní obětí má být americký prezident Trump, který má být označen za rasistu, jenomže já věřím k tomu, že Američané nejsou nadšeni řáděním nějaké lůzy, protože za prvé lůza ničí majetek a lůza rozbíjí společnost a snižuje bezpečnost. A z tohoto hlediska je tato lůza nebezpečná jak pro bílé, tak pro černé, tak pro další. Já vřele doufám, že Američané úplně nezblbli a naopak prezidenta Trumpa posílí a podpoří, aby od těchto zločineckých band je osvobodil. Teď se stačí podívat, co byl ten Floyd. Teď to byl kriminálník, narkodíler, pornoherec, násilník, měl 5 dětí s různými ženami, ani o jedno se nestaral. Teď to byl ksindl, že většího není vidět. V Americe, konkrétně v městě, kde tedy Floyd náhodou zemřel při policejním zásahu, byli policajti vyškoleni izraelskou bezpečnostní službou. A jeden z chvatů této služby bylo přikleknutí na krk. Bylo tam provedeno 700 zákroků bez jediného problému. U Floyda to bylo jasné, tam se jednalo o nešťastnou náhodu, protože měl poničené zdraví drogami, kriminálem a ještě koronavirem. Takže se tam rozhodně nejednalo o vraždu, jak vyřvávala omezená Merkelová. Jednalo se o náhodné zabití, nezaviněné a nepřipravované. Dodal bych, že vražda je obvykle připravovaná a tak to posuzuje trestní zákon. Mimochodem to dokazuje tedy právní úroveň euromarxistky Merkelové. A navíc ještě, pane kolere, já jsem se dočetl, že byla bezprostředně po tom činu, kdy on zemřel, provedena pitva a tam se zjistilo, že nebyl udušen, ale že zemřel na selhání srdce z důsledku drog, kokainu konkrétně, koronaviru a ještě něčeho, nějakého toho oslabeného organismu, jenom, že to se nehodilo do krámu. Tak potom jsem četl, to zveřejnili. A potom ale byla provedena druhá pitva. A ta už jasně byla na objednávku, že byl něžný obr pohřbený ve zlaté rakvi, zavražděn tím policistou. No, zavražděn by z právního hlediska nemohl, protože vražda je připravovaný trestný čin. To prostě nejde. To je nesmysl, to je lež, to je euromarxistická propaganda a já bych to nazval přímo vyvolávání rasové nenávisti mezi rasami, a to jak tedy v Americe nebo tedy ve Spojených státech, tak v jiných částech světa. A je to všecko, to jde za Sorošem a jeho bandou, Albrightovou a podobně, protože jak bylo zjištěno, tak Soroš ty Black Lives Matters sponzoroval. Takže opět je to špína, nejhorší špína, svinstvo a rasismus euromarxistů. Dal do toho údajně 140 milionů dolarů. Ale, pane kolere, Black Lives Matters, není to rasistické heslo? Já bych tam místo toho černý napsal all, tedy pro všechny. Já bych to dodal takhle, to je samozřejmě černý rasismus. Totiž jedna z postulátů euromarxistů je ta, že vlastně rasisti jsou jenom běloši a to je naprostá blbost. Ano, přesně. Rasisti jsou všichni, když se podíváte do Asie, tak se tam mluví o rasistech mezi různými rasami. V Africe je rasismus mezi Zuli, mezi Bantu a dalšími.
Já když jsem byl v Americe, tak jsem s údivem zjistil, že tam se nesnášejí černoši mezi sebou a nadávají si do negrů. To jsem docela koukal. Jo, když mi řekli, že američtí černoši nesnášejí ty africké a naopak. Teď se můžeme vzpomenout na ten slavný film Cesta do Ameriky s Eddie Murphy. Ano. Připomeňte si, jak tam ten Eddie Murphy s tím svým sluhou, toho nevím, kdo hrál, přišli hledat to ubytování a ten správce toho domu, takový vagabund v klobouku, špinavý, smradlavý, říkal, jako tady je nějaký hmyz, ale to vám klukům z Afriky nevadí. Ano. Takže tady vidíme, tady totiž vidíme ten mezičernožský rasismus v praxi. Kluci z Afriky byli pro něj prostě pakáš. Takže nám bude někdo říkat něco, že jsme rasisti a natírat pomníky, dokonce pomníky Masaryka. A pane Bože, proč? Jistě dobře, ale Churchill není český politik, Masaryk je náš Masaryk politik. Je náš, Churchill, ať si vyřídí Britové, kteří si tam natáhali takovéto bandy, kterým ničí pomníky. Tady je totiž základní věc. Masaryk se zasloužil o náš stát. Je to osobnost první velikosti ne u nás, ale i světová. A jak si může nějaký s prominutím přivandrovalec, protože jinak se to nedá nazvat, dovolit ho urážet? Uráží tím celý náš národ. To je první věc. A druhá věc, proč sem leze, když jsme takoví rasisti? Když jsme teda rasisti, tak si budeme žít my po svém a on ať si jde tam, kde rasisti nejsou. Ano. Přitom je jasné, že Češi byli dlouhodobou obětí německého rasismu. A musíme se zeptat, proč tato banda nejde natírat pomník do Řeporyjí, který je postaven na oslavu německého nacismu, který byl jednoznačně rasistický. Protože je postavený svět na hlavu, pane Kollere. Ne, protože ten pomník v Řeporyjích je postavený přesně na objednávku stejný bandy řízený Sorošem. Ano, to je jasné. Proto oni nebudou napadat nacistický, rasistický pomník v Řeporyjích a urážejí našeho prvního prezidenta osvoboditele. A když se ale těch debilů, když se těch debilů na těch sociálních sítích zeptáte, v čem byl prezident Masaryk rasistický, tak oni neumějí odpovědět, protože to nevědí. A to je normální. Já mám kamaráda, ten se tím občas baví, on je vývojář u americké firmy v oblasti umělé inteligence, špičkový expert. A dal se do řeči s antisemity. A zeptal se jich jedinou otázku, a co máte proti nám židům? A oni nebyli schopni odpovědět. Ano. Oni to antisemiti jsou v mnoha případech lidi, kteří žádného žida neznají. A ani ho nepoznají. Já teda nejsem v žádném případě antisemita, já vždycky říkám, já i kdybych chtěl být antisemita, tak nemůžu, protože já jsem tak pitomý, že já žida nepoznám. Tak to je vaše věc, řekl bych, to není důležité. No já to tak nikdy neřešil, takže já to nepoznám zkrátka. A je mi to úplně jedno, já dělím lidi na dobré a špatné. Ano, já je řeším podobně, jestli já dobré a špatné, inteligentní, blbé a civilizované a necivilizované. Ale Araba a Černocha poznám. No jistě, no, ale to neznamená, že by musel být ten Arab a Černoch špatný. Ne, to jsme to zase ne. V té Americe u toho Powella nebo u té Rajzové, které určitě nikdo neutiskoval, jenomže oni měli svůj sen, oni studovali, oni pracovali. No. Zatímco, když se podíváte na tu bandu, co dělá Kravál, tak zjistíte, že většina z nich jsou tam pobírači sociálních dávek, drogoví díleři a různá zaplacená pakáž. Pane Kollere, my si dáme teď 4 hodinky přestávku a ve 4:09 budeme pokračovat. A vy, vážení přátelé, můžete psát dotazy na pana Kollera a o 4:09 i telefonovat. Já se teďka s panem Kollerem na 4 hodinky odmlčíme a pustíme si pár pěkných písniček. Ano, je po přestávce a já volám pana Kollera. Pane Kollere, slyšíme se? Jsem tady. Tak ještě jednou, pane Kollere, dobrý večer. A chtěl bych se zeptat, než dáme prostor posluchačům, ještě na jednu věc, na jeden váš názor. V současné době se probírá ve sněmovně návrh Evropské komise, aby se brala ohromná, gigantická půjčka Evropská unie a ona tvrdí, že všechny členské státy ji musí garantovat. To znamená,
že my v podstatě, kdybychom to podepsali, a Babiš to chce podepsat asi, tak bychom v podstatě ručili za peníze, které se rozházejí třeba do nějakých... Třeba Black Řecka. Lives Matter. Tak. A tam. A v podstatě podle některých názorů politologů by potom naprosto byl vyloučeno i v budoucnosti, abychom se z té Evropské unie dostali. Jak vidíte tenhle ten výmysl? Jo, a tohle na to přišel Sereš, jo? Tak jak to vidíte, tohleto? No tak tomu není co dodat. Já bych jenom doplnil jeden důležitý fakt, který jste nezmínil. Nezvoní vám tam telefon? Jo, oni tady furt to takhle cvrčí do toho. Jo, takže já bych doplnil jeden důležitý moment, který jste neuvedl. Totiž Evropská unie si bere půjčku, ale ty členské státy si ji budou brát na úrok od komerčních bank. A o to tady jde. Ano. Tak. Takže typická zlodějina, když si teda Evropská unie bere půjčku, tak ať ji dává bezúročně členským státům podle jejich potřeb a ty by si měli ručit podle výše toho, co odeberou. Já jsem osobně toho názoru, že bychom se tomu vůbec měli vyhnout, protože je to jenom další lumpárna a zlodějina. Ano, a ono sám, já jsem taky slyšel od ekonoma, že i když ten úrok u těch komerčních bank bude 0,2%. To není pravda. Ten úrok má být 4 až 5%. 4 až 5 dokonce. Takže bych v podstatě, jsme zaplatili šílený peníze, mnohem větší, než by se k nám potom dostali. Takže je to zase jenom podfuk na daňové poplatníky. Ano, a vidíte, že to opět dělá pan Babiš. Babiš, ano. Já bych doplnil jenom, že Babišova pravá ruka v Bruselu, Jourová, zvala Black Mothers do Prahy a do Česka. No, to je taky takový. No. Takže tady vidíte, když budete volit Babiše, vážení, tak se dočkáte toho, že tady budete povinně líbat nohy nějakým černošským feťákům. No, to je taky něco hroznýho. Takže vidíte, že Babiš tady hraje komedii a špinavou práci za něj dělají Jourová, Petříček, Metnar a další. A on se tváří jako hrdina. Jen se podívejte, kolik nám zvýšily ceny elektřiny. Přitom spotřeba elektřiny v krizi určitě nevzrostla. No, to je normální elektrická daň, kdy ceny elektřiny vzrostly o 20 až 30%. No, protože se musí pro boha lidi, no musí se za něco platit naše agrese v Mali, musí se nakupovat americké vrtulníky a podobně. A jsme u toho. Tady se mluví o rasismu. No, v tom případě by měli teda bojovníci proti rasismu v první řadě natřít Babiše a Metnara za to, že posílají naše vojáky do Mali. Co tam dělají? No. Nás snad ohrožuje stát Mali, tamní černoši nás ohrožujou? Ne. Tam jsme jako docela normální koloniální agresoři ve prospěch francouzských a německých zájmů. Ano. A prosím, bude tomu na půl roku velet brigádní generál František Rydzák. Ano, náš. A ano. Náš generál bude velet koloniální rasistické francouzské expanzi v Africe. To se máme za co stydět. Tady vidím ten rasismus, tu hanbu našeho státu. Naprosto přesně, navíc, když tam ty Francouzi jsou jenom proto, aby si ochránili naleziště nebo těžbu uranu pro své jaderné elektrárny. Jo. Z kterých zásobují Německo. Z kterých zásobují elektřinu Německo, přesně tak. Tak jo, takže je to proto svinstvo. Tady zdražujeme elektřinu, abychom mohli platit agresi naší armády v Mali. Je to ostuda, je to hanba. Je to naprosté zprofanování celé české historie. My děláme otrokářskou agresi v Africe. Fuj. No, my jsme se zařadili po bok kolonialistů. Když jsme u té Afriky, ano, když jsme u té Afriky a u těch utiskovaných černochů, tak bych připomněl, že největší genocida černochů byla v Rwandě a udělali si černoši mezi sebou. Ano. Tam byly miliony mrtvých a ku podivu to nikdo nevzal jako rasismus. Zvláštní. To bude asi tím, že rasisti jsou jenom běloši. Jenom běloši, rasisti, přesně tak. Rasismus je pouze ze strany bílejch. Ano, a typickým příkladem rasismu je to, že nemáme problém s Vietnamci třeba. No. S Číňany, s Japonci. Nemáme. Čím to bude?
Taky jsem nikde neviděl poskakovat někde Vietnamce, Číňany a Japonce, že by si stěžovali na rasismus. V Americe jsou to etnika, která mají nejnižší kriminalitu. A nejvyšší vzdělanost. I v Americe. Ano, přesně tak. No a můžeme se ještě teda připomenout cestu šéfa Senátu Vybíral do Číny, ve kterého chce nadšeně následovat slouha cizáků Drahoš. Vystrčil ho. On se jmenuje Vystrčil. Vystrčil, pardon, já se omlouvám. To je tak neznámá figurka, že si ho člověk ani nepamatuje, asi jako dnešní předseda KDU ČSL, že jo. Ale tady vidíme, k čemu máme Senát. Zbytečná odkládárna zbytečných politiků posluhujících cizákům. Zrušení Senátu by nám přineslo význačnou úsporu. To by teda přineslo a byla by zjednodušená i legislativa. A to takže velmi. Jenomže to by si museli odhlasovat i senátoři sami, aby že by stačilo, aby se udělala celonárodní stávka, jako kdysi za Richarda Falbra. Uvidíme, jak dlouho by vydrželi. No, to by bylo zajímavé. A bylo by to třeba, protože to je skutečně jenom klupa zbytečných, skvěle placených povalečů, kteří nedělají pro tento stát vůbec nic dobrého. Já, když jsem šel do voleb do Senátu, můžu připomenout, tak jsem tam šel s tím, že by se měla zlikvidovat trojfázová likvidace Senátu a trvám na tom, že je to zbytečná flákárna, zbytečně vyhozené peníze. A teď použiju slova jednoho z těch, snad jediný slušný senátor, který o těch, co jsme se o nich bavili, říká, to jsou gauneři. No, to je výstižné. Jako, když vidíte, co ten Vystrčil dělá, když vidíte Drahoše a jsou tam, no tak čemu nám ti to lidé jsou za ty peníze? To je škodí. Za ty peníze ještě škodí. Ano, přesně jako, tak. Čemu jsou? Tam mizí miliardy a není to k ničemu. První krok k úsporám v této zemi je zrušení Senátu. Druhý krok k úsporám této zemi je konec placení politickým neziskovkám. Třetí krok ukončení koloniálních agresí typu Mali. A čtvrtý krok rozumné zbrojení, které se bude zaměřovat především na český průmysl. A na obranu české země. A pátý krok konec podpory všem ekonomickým parazitům. Tak v podstatě teďka citujete pět bodů z toho balíčku úspor, které navrhovalo SPD Andrej Babišovi v rámci toho navyšování státního dluhu a ani jim to nepustili do toho do té sněmovny. Jo, i hlasy pana Babiše, hlasy ano. Takže aspoň vidíme. Myslím, že tam bylo i to, že by se neměli podporovat lidi, jako je, jak se jmenuje ten majitel těch aerolinek, pro boha Babišův kamarád. Pana Šimáně s jeho vytunelovanými aerolinkami a že bychom neměli podporovat různé firmy v daňových rájích. Ano, to tam taky bylo. Ano, takže to bychom dali jako bod 6 a bod 7. A to všecko se tady děje a děje se to především díky Babišově vládě. Ano, je to Já tak. Jsem zvědav, kdy lidi dostanou rozum a přestanou tohoto člověka a tu jeho partu pirátů, příživníků a slouhů cizáků podporovat. Já se za to, kdybych byl věřící, tak se to budu modlit, ale ono by to asi nepomohlo. Jdeme na otázky. Pak někde v postele nenapadl Halík. No, všechna více. No, ten teďka odejde od katolíků, takže uvidíme. Pane Kolere, máme tady dotazy. Dobrý večer, pane Kolere. Nevím, jestli jste se už k tomu vyjadřoval, ale co říkáte na to, že na tu covidovou troubu přispíval například pokračovatel řádu německých rytířů, ale i pohrobci jezuitů, tedy jen v té míře zatím přiznané. Zřejmě poděkování těch správných Pražanů těm nejsprávnějším Pražanům bývalým a možná i budoucím, zřejmě dle jejich plánu. Černoprdelníci i svíškové baby se tvářejí, že je to blaho bez ohledu na zbytek svobodomyslného národa. Zdravím oba a hezký večer, Petr z Dětkasu. Tak. No tak já jsem momentálně vedle, co je myšleno troubou. Tak nevím, zřejmě
covidovou troubu, no, že nás asi zavřeli jako do trouby, no, no jako ty roušky, no to, jestli nemyslí ty no já nevím, co na to odpovědět totiž. Tak ono, to nebyla na co přispívali tyhle lidi, to jako, já prostě nevím, co mám odpovědět, řeknu to na rovinu, no, protože jsem nepochopil otázku. Takže jdeme dál, nebudeme to zdržovat, dobrý večer. Oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastnice. Pane Kolere, když už jste se zmiňoval o těch houfnicích, co třeba taková houfnice MSTA, MSTA, já vím, že je to zbraň ruské výroby, ale mě by zajímala spíš po technicko-taktické stránce. A co se týká těch vrtulníků, jako ideální bitevní vrtulník by se mjevil MI-28. Ještě by mě zajímal váš názor na slovenskou pistoli a už je to tady Grand Power K100 MK12. Děkuji znám, za odpověď. Znám, Grand Power je dobrý výrobek, má to jeden můj kamarád, já jsem svého času uvažoval, že si ji koupím taky, takže pokud Grand Power můžu doporučit. Co se týče vrtulníků, no tak tady není o čem, zrovna tak houfnic, že jo, jsme státem NATO, občané si odhlasovali vládu, která chce být v rámci NATO, chce, aby naše armáda bojovala proti NATO, no tak máme, co jsme chtěli. Houfnice MSTA je moderní zbraňový systém, který je v zásadě na stejné úrovni, jako jsou nejmodernější zbraňové systémy NATO. Dneska, nebo včera ve sněmovně hřímal pan Babiš, když se tam projednával ten rozpočet a někdo tam řekl o těch vyhazovaných penězích, že tady česká armáda už je řadu desetiletí v NATO, ale pořád má ve výzbroji nepřátelské ruské zbraňové systémy a že to je vina všech předchozích vlád a nekoliv Babiše, že už to nezměnili a nedali si tam zbraně americké. To je jenom tak na okraji. No já nevím, jako co bych tomu dodal, tak Babiš je nevoják, že jo, takže co se týče vojenských věcí, by měl držet zobák. Tím bych začal, ať se drží svého Agrofertu a nežvaní o věcech, kterým nerozumí. Je vidět, že ani ten poradce Babiš mu žádné, teda Matouš mu žádné velké chytro nedodává. No ono, jako je to asi těžké. Ale třeba se pan Babiš naučí šplhat po liánách. No, jako Tarzan, pane, bude se předvádět na fotkách, jak visí na liáně a že bude náš nejlepší bojovník za české zájmy, hlavně nezištný a vlastenecký. Takhle, co se toho týče, no ono to není s těma ruskýma zbraňovýma systémama tak divoký, já nevím, co teda pan Babiš vidí, možná, že by měl také navštívit jako plukovník Zelinka Očaře, my totiž vlastně dneska ve výzbroji žádné ruské zbraňové systémy nemáme. No tak on myslí na to, že ještě dosluhují tyhle... máme československé zbraňové systémy, ano, ty tady jsou, na to za ty se nemusíme stydět, ale jenom bych upozornil pana Babiše a jeho poradce, že Československá lidová armáda měla nejnižší počet procentuální ruské výzbroje ze všech armád Varšavské smlouvy. Udrželi jsme si největší vývojářský podíl, takže by neměl plácat a žvanit o věcech, kterým nerozumí. On ví jenom, že tady máme ty sloužití ruské vrtulníky MI, já nevím kolik. Ale jako stále to nezmění nic na tom, že koupili špatné americké vrtulníky a mohli koupit dobré americké vrtulníky. Já mluvím o vrtulnících z těch UH-60, které jsou podstatně lepší než vrtulníky UH-1Y. Takže jako pan Babiš tady stejně jako odborníci z ministerstva míchá jabka s hruškama. Tomu není co dodat. Další dotaz. Zdravím oba pány. Výborné povídání. Mám jen dotaz, kolik ten policajt v Americe asi dostane, který nechtěně usmrdil toho černocha a feťáka. To bude tak 40 let, pokud přežije první rok. Děkuji za názor. Ptá se Libor z Olomouce. No, to bude jasně politický soud, k tomu není co dodat. Já tomu člověku rozhodně nezávidím za smrt feťáka, kriminálníka, zločince, který přepadl těhotnou ženu a mířil jí pistolí na břicho, by neměl dostat vůbec nic. Ten by měl být pochválen, že takové hnidy zbavil svět. Já vím, že to zní hrozně, ale ten Floyd prostě byl typický kriminálník a když se zeptáte kurátorů, jak ve Spojených státech, tak v Americe, tak vám všichni řeknou, že ti kriminálníci lžou, jak když tiskne, slibují nápravu a podobně. Přesně tyhle lži jsme slyšeli i v našich sdělovacích prostředcích.
Prostě Floyd byl kriminálník, narkomafián, násilník, skutečně společenský odpad, a ten policista ho nezavraždil, v podstatě došlo k usmrcení náhodou. Nehledě na to, že se... Říkám, bude to politický proces jako prase. Bude to politický proces jako prase, ano, přesně tak. Jen bych řekl jednu věc, všem bych navrhl, našim vlasteneckým přátelům, někomu se to třeba nebude líbit, ale na internetu se dá najít i číslo Bílého domu na prezidenta Trumpa a měli bychom mu všichni vyjádřit podporu v boji proti černošskému rasismu, proti snaze rozbíjet americkou společnost, proti snaze podporovat kriminálníky a narkomafiány a popřát mu hodně úspěchů ve volbám proti Deep State. Navíc, když on byl včera, nebo převčírem byl ve West Pointu a tam měl projev, kde slíbil těm budoucím důstojníkům, kteří tam studují, že je konec s válkami a účastí amerických vojáků v daleké cizině ve válkách, do kterých těm vojákům vůbec nic není. Takže to už bylo, řekl bych, začátek předvolební kampaně a měli bychom si přát už jenom kvůli tomu, aby zrušil ty zbytečně nesmyslné války a aby které to zahájili jeho předchůdci ve směs. No, ano, tomu není co dodat. Jo, tak říkám, popřejme, a když tak do příštího pořadu si můžeme dát přesná znění a přesné no, číslo telefonní nebo adresu a podpořme můžeme. Prezidenta Trumpa. Můžeme podpořit, protože on prohlásil ve volební kampani před tímto volebním obdobím a slíbil Američanům, že za jeho vlády nevypukne další velká válka. A nevypukla. Takže... Tak proto musí vydržet další volební období. Tak. Další dotaz. Dobrý večer všem. Pane Kollere, držel byste palec spíše panu prezidentu Putinovi nebo jiné ruské vládě eventuálně? Ptá se Eva. A děkuji za odpověď. Neznám náhradu. Já taky ne. Já tvrdím, že Putin patří k absolutní světové špičce politické. A držme palce Putinovi, držme palce Trumpovi a držme palce i našemu prezidentu Zemanovi, když taky někdy mě štve mírně, ale proti všem, co jsou proti němu, to je nesrovnatelný rozdíl. Držme těmto lidem palce, podporujme je ze všech sil. Tak ta další dotaz. Dobrý večer, pánové. Moji otázku okolo občanských nepokojů jste v podstatě odpověděli. Já jen pro vaše pobavení přidám, že jsem již v únoru zakoupil na internetu trika s nápisem Fuck you, Greta. A asi dost prozíravě dnes aktuální je OK být bílý, nebo OK být bílý. Je tedy jasné, co bude letošní léto nosit ve městě mezi turisty a co budu mít na sobě při provázení návštěvníků v našem pěchotním srubu. Bonus pro mě je, výborně, že pod ním krásně schovám své kamarády Smith & Wessona 5903 a kamarádku Čezetu 45. Děkuji za krásné povídání a za hezké písničky. S pozdravem, Ondřej z Mikulova. PS, dobře se usaďme, přátelé, otevřeme si něco dobrého a dobře jsme dívejme. Sledujeme totiž zánik říše římské 2.0, západní okruh. Já už to raději nekomentuji s ohledem na svoji psychickou pohodu. Takže pan Ondřej Zvukul. Hezké, ale je to přesně o tom, já bych jenom doplnil, že já teda považuji za bílé i ty východní Asiaty typu Číňanů, Vietnamců, Japonců a tak dále, protože my jsme všichni ta euroasijská skupina, která se vypracovala především vlastní prací a především na základě, řekněme, historického vývoje, historických zkušeností. Takže my všichni jsme ti ohrožení bílí tím rasismem, který ovšem není černým rasismem. Je to rasismus vyvolávaný zločinci typu Soroše, Albrightové, Deep Stateu a je to rozeštvávání ras, které je naprosto záměrné, které má likvidovat právě bílou rasu. Yeah. Je to zločin, je to rasismus, je to svinstvo, které je velmi podobné německému nacismu. Ani se nedívím, že ho podporuje Merklova a podobné typy. A proč je tady v podstatě obnova nacistického smýšlení? A k tomu se vztahuje, pane Kollere, další dotaz. Dobrý večer, pánové. Poslední dobou přibývá článků. Uvedu dva příklady.
Dobrovolník SS byl zděšen neobyčejnou krutostí Rusů, jak při závěrečných bojích o Berlín používali německé civilisty přivázané k tankům jako krytí. A druhý příklad článku. Komunistický pilot Kožedub přepadl a zákeřně sestřelil koncem války dvě americké stíhačky. Prosím vás o uvedení na pravou míru. Děkuji, posluchač Daniel z Prahy. Takhle u toho Kožeduba to je celkem známé, tam patrně šlo o omyl, jinak to nebylo vysvětleno, to se stává. Friendly fire není žádná novinka, to bylo za první světové války, za druhé světové války. Nevěřím tomu, že Kožedub by za války sestřelil záměrně americká letadla. To bylo vysvětlováno, těžko se k tomu... Co se týče rudé armády německých civilistů, já jsem teda tuhle tu scénu s těmi přivázanci na tanku nikde nečetl. Já taky ne. Četl jsem to v opačném gardu, že takto Němci postupovali tedy v Sovětském svazu i jinde. I tady v Praze, tady hnali před sebou naše pražské občany a jako živé štíty proti obráncům Prahy, proti povstalcům. Co se týče podpory a oslavování německého nacismu, no tak to je zcela evidentní, stačí se podívat na seznam, tam je každou chvíli článek, jak nějaký hrdiný Němec, nějaký hrdiný SSák a podobně jako podporoval. Já myslím, že tyto články by měly být stíhány jako podpora, jako oslavování nacismu, byť je to pod nějakou pokritickou záminkou toho hodného SSáka, protože Waffen SS byly prohlášeny za zločineckou organizaci. To jsme zase tam u toho, že Evropská unie je založena na lži a korupci, ale je také založená na snaze eliminovat německou vinu a německé zločiny za druhé světové války. A jsme zase zpátky u těch skupin, které si neustále stěžují, že jim někdo ubližuje, případně části skupin. A zase připomněl bych, že mezi tyto skupiny patří právě sudeťáci. A těm jde o změny výsledků druhé světové války. Jo, zapomněl jsem jednu skupinu, Palestinci. Jo, to je další skupina, která neustále zavíjí, jak jim někdo ubližuje. A připomněl bych jednu důležitou věc. Kdo podpořil násilnické bandity ve Spojených státech, kteří se předvádí jako černoští rasisté? Irán a Kurdové. Takže zase bude plakat nad Sulejmáním, tak si uvědomte, že Sulejmání byl reprezentant myšlení Iránu a ti, co nad ním pláčou, patrně touží potom, aby mohli líbat nohy černochům. Tak a já teda dodám ještě k tomu Kožedubovi. Já když jsem dělal pořad o leteckých stíhacích esech druhé světové války, tak jsem narazil, možná jsem to špatně přeložil, narazil v těch materiálech na článek, kde se o tom Kožedub vyjadřoval, a já to řeknu zkráceně, oni si ho spletli, ty Rusové, s německým letadlem, protože ono se to mohlo pro neznalé dost podobat. A on říkal, že tam dvakrát unikal všelijakými vývraty a tak dále, ale ukazoval jim na své rudé hvězdy na spodku křídel a ti Američani, že po něm šli. Taky se střelil. Takže oni ho napadli. Ano, oni ho napadli. Taky se střelil. Takže děkuji za informaci, já jsem tenhle detail nezachytil. Jsem rád, že jsem se to rozvěděl. V celku řekl bych, že to je pravdivé. Oni Američani někdy blbli, někteří ty jejich piloti, řekl bych, přes rozumnou míru. Je to pravda. Já jsem to dotočet, překládal jsem si to z ruštiny, takže to je... Ale ta podstata je tato, no. Tak vemu telefon, zkusíme, jestli nám to bude fungovat. Dobrý večer, slyšíme se. A já, pomentiček, já to tady musím zase... Já to poslouchám od začátku. Tak, můžete. Teď se otevřela cesta leteckou doprava do Řecka. Nikdo ale neříká nebo nedávají informace o tom, že řecká těžká tanková technika se stěhuje na hranice s Tureckem, a že vlastně tam eskaluje ten konflikt Libie, Haftar, Turecko, to docela prohrává
a nevíme o tom vůbec nic, tak jestli pan Kohn to nějak skrne. Dobře. Šup. Děkuju a pěkný pořád. Výborně. Výborně, my jsme to pominuli, protože čas je krátký, ano. Tak já se k tomu tedy vrátím. Já osobně označuji Turecko za nový islámský stát. To je první a základní myšlenka. Turecko se snaží expandovat do všech stran a je zajímavé, že mu v tom pomáhá právě Evropská unie. Musíme se zeptat, proč, jestliže Turecko je jedním z největších ohrožení Evropy vůbec. Za další. Střet s Řeckem. No v podstatě válka mezi Tureckem a Řeckem byla zažehnána díky telefonickému rozhovoru prezidenta Trumpa s Erdoganem, načež Erdogan stáhl své ozbrojence z nějakých okupovaných řeckých ostrůvků. Takže otázka, jestli tam k válce dojde. Ale každopádně fakt, že Evropská unie místo toho, aby podpořila Řecko, tak podporuje agresi Turecka v Libii, je opět dokladem toho, že vedení Evropské unie je banda zločinců, kteří se opírají nikoliv o normální a mírové vztahy, ale jde jim doslova a do písmene o agresi. A jsme zase zpátky v Mali, jsme zase zpátky v Libii, jsme zase zpátky na řeckých hranicích a zase jsme u afroislámské invaze. Prostě je třeba odejít z Evropské unie, protože ta ohrožuje Evropu. Ano, tak jdeme dál na další dotaz. Dobrý večer, chtěl bych panu Kollerovi připomenout, že mezi těmi protestujícími nejsou pouze černoši, ale převážně se jedná o bělochy z různých bojůvek, jako je Antifa a jiné. To jsou ti praví Sorosovi koně ke svržení prezidenta Trumpa. To není o rasismu, ale o příštím vládnutí v USA. Co vy na to? Děkuji, Jaroslav. Tak pane Kollere, prosím. Není třeba připomínat. Já se někde slyším opakovaně. No, tak to se nám to tady nějak... To, ale tady to je slyšet do rádia výborně. No, dobrý. Takže co se týče těch antifáků, to je celkem známá věc, ale většinu samozřejmě tam tvoří černoši. To, o čem se zmiňuje posluchač, no to jsou aktivisté, jak se jim říká. V případě Antify se jedná o teroristy, tady není co dodat. Antifa to je dneska organizace, která nemá s bojem proti fašismu nic společného, je to organizace, která napadá vlastence po celém světě. Je to mezinárodní, jsou to mezinárodní národní bojůvky, a které bychom mohli přirovnat k SA, které jsou z velké části placené Sorosem a bohužel, jak se zdá, tak v naší republice je dokonce placená právě slavnou Koudelkovou BIS, nebo minimálně podporovanou, což už jsme zjistili před několika lety. Takže ano, souhlas, jsou tam aktivisté bílí, ale ty jsou tam proto, aby organizovali ty černochy, protože samozřejmě, jak jsem již uváděl, tam většinou není ta černošská inteligence a ti civilizovaní černoši, ale je tam taková ta feťácká lůza a podobně, která se, řekněme, nepředvádí vysokou inteligencí, tak je musí někdo řídit, aby mohli patřičně krást, loupit, terorizovat. Jenom bych připomněl, že tam v podstatě ani nejde o demonstrace, ale o drancování obchodů, ničení majetku a samozřejmě to není ničení majetku Soroše nebo Albrightové, ale ničení majetku běžných amerických občanů, včetně teda samozřejmě černochů. Připomněl bych, že tam jsou vylupovány černošské obchody a byl tam zavražděn černošský policista v důchodu, který bránil obchod před drancováním. Takže takhle to vlastně s tím rasismem vypadá v praxi. Je to sprostá, ničemná, zločinná komedie Soroše, Albrightové a Deep State. Máme tady telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, panové. Ano, můžete hovořit. Zdravím do nejlepšího rádia na světě a chtěl bych se vám poklonit za nejlepší pořady a s panem Kollerem a jste titán a šlechtic mezi těma hosty, co tam pan Kapal zve do svého rádia a chtěl bych se zeptat na nečinnost policie při té demonstraci těch 300 Američanů na tom sadomeckém náměstí, jak tam vlastně byly taky protirasistické hesla proti české policii a tak dále. Jak se vidí on? No tak co můžeme očekávat, jestliže ministrem vnitra je euromarxista Petříček, teda Hamáček,
slouha euromarxisty Petříčka a Pocheho a Špidly a dalších jedinců tohoto typu. No tak ten samozřejmě nemůže poslat policii, aby udělala pořádek. To je první věc. Druhá věc, tady jde o to, jestli tam došlo k ničení nějakého majetku. Já mám dojem, že tam v zásadě k nějakému ničení nedošlo. Takže jako jestli tam někdo vykřikoval, tak jediné, co teda mělo být, že ta demonstrace měla být povolená úřady. Pokud byla povolená a nedošlo tam k nějakým násilnostem a ničením, no tak ať si vyřvou. A když nás považují za rasisty, no tak bože, tak ať jdou domů tam, kde rasisti nejsou, protože pro nás je naše policie, pro nás je náš Masaryk a Churchill je náš přítel z doby druhé světové války, který naštěstí dokázal potlačit i svoje nepřátelství k Sovětskému svazu a díky tomu se podařilo spojencům zlikvidovat za prvé holokaust a za druhé taky připravovanou likvidaci značné části Slovanů. Pokud to tento černým rasistům vadí, bohužel je mi líto, my máme svoje dějiny a my je kvůli ním předělávat nebudeme. I když se o to někteří snaží. Tady jsem dostal vysvětlení od Petra z Dětkase, co myslel tím tou troubou. On totiž tu troubu tak nazval Franta Sauer v roce 1918, když to svrhávali, že to je trouba. Jo, on myslí Mariánský sloup. Ano. No tak tomu není co dodat, to je další euromarxistická komedie organizovaná Halíkem, takže k tomu není co dodat. Mariánský sloup, jak se ukázalo v článku, který podle mého názoru vyšel buď na Zvědavci nebo na Nové republice, tam je jasně napsáno, že to byl symbol potlačení českých utrakvistů, vítězství německého katolicismu nad českým národem. Sloup, teda ať se to komu líbí nebo ne, byl považován za symbol rakouské okupace, no. Byl stržen a já věřím, že se dočkáme toho, až skončí německá třetí okupace, protože jsme zažili už dvě okupace. První byla po bitvě na Bílé hoře do října 1918, druhou jsme zažili v období 39 až 45, teď zažíváme třetí ekonomickou okupaci. Až svrhneme, nebo někdo nám pomůže svrhnout třetí německou okupaci, tak věřím, že svrhneme i ten sloup. Já si to taky myslím, že se ten sloup tam dlouho nebude vidět. No takhle, pokud bude trvat Evropská unie, naše nadvláda, německá nadvláda nad námi. A pokud tam budou lidé jako Babiš a Spol, no. Tak určitě se s tím nic dělat nebude, protože Babiš nikdy nebyl český vlastenec. A nikdy tento stát nebyl jeho státem, pouze dojnou krávou. Ano, je to tak. Protože on, já teda nevím, on není Čech, co si budem povídat. Jistě, a řekl bych, že se necítí být ani Slovákem. Ano, on je takovým světoobčanem. Jak oni tomu dneska ty mladí říkají Evropanem? No, já bych řekl, že Babiš není ani Evrop. No. Babiš je typický euromarxista, protože jestliže někdo líbá v kleče ruku Albrightové, tak co to asi je? Typický reprezentant Deep State, jaký pak Evropan. A já bych řekl poskok. No tak samozřejmě. Tady píše Milan Stěrlicka. Pane Kolere, co by asi následovalo, kdyby Česko nakupovalo zbraně od Rusů a částečně si je vyráběli sami, prostě oživit zbrojní průmysl? No tak zbrojní průmysl dělá, co může, pokud mu nebude vláda házet klacky pod nohy, jako to je v případě firmy SVOS, že? No tak jako my ještě jsme schopni něco vyrobit, vrtulníky nepostavíme, ty jsme v zásadě kromě malé série vrtulníčku HC-2 nestavili nikdy, no tak to asi neděláme. Balistické rakety asi taky nezvládneme, pro tanky nám chybí motory i kanóny, když to řeknu na rovinu, ale řadu věcí jsme schopni postavit a ta je důležité, aby česká vláda, čeští politici podporovali český obranný průmysl, já to omílám neustále a dokola, protože český obranný průmysl znamená práci pro české lidi, znamená to možnost exportu českým firmám a znamená to rovněž daně do českého rozpočtu. Takže vše, co jsme schopni vyrobit, by se mělo vyrábět u nás a teprve to, co nejsme schopni vyrábět, by se mělo ovšem velmi pečlivě a rozprostřeně a dlouhodobě
a uvážlivě, ne jako ty vrtulníky, nakupovat ze zahraničí. Tak mám tady telefonát, takovému telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i z pana Kolera. Jo, pana Kolera. Jenom bych tak nějak si myslím teda, že pan Babiš není vlastenec, to je pravda. Není ani obchodník. On je jenom takovej příštipkář. To je můj to názor. To se velmi pletete. Ne, tak... Jestliže někdo žije z dotací z ciziny, tak to není příštipkář, tak je to parazit. Ano, jistě. Příštipkář určitě není. Při jeho zjistcích to příštipkář není. To je člověk, který si postavil vlastně svůj biznis na tom, že privatizuje stát. A to je to nejnebezpečnější, co se vůbec může dít. On není žádný socialista. Tady jako se objevují takové blbosti ze strany opozice, že je to snad nějaký komunista. Proboha, je třeba si uvědomit, že základem komunismu je všelidové vlastnictví. Proto také euromarxisté nemají nic společného s Marxem, to jsou slouhové deep state a nadnárodních finančních korporací. A jejich představitel je Babiš. Tak a teďka tady mám, pane Kolera, docela zajímavý SMS-ku. Dobrý večer, chtěl bych pana Kolera ujistit, že ta všeobecná debilita se nebezpečně šíří všemi obory, nejen v armádě, jenže jak z toho ven? Jít k volbám už podle mne nestačí. Proti tomu se konvenčními demokratickými prostředky už bojovat nedá. A druhý dotaz. Váš názor na CZP10. Moc zdravím do studia i posluchače, píše Vicky. Tak, co se týče voleb, volby mohou změnit v případě, že voliči budou používat vlastní hlavu a sledovat vlastní zájmy. Vlastním zájmem voličů není ani pan Babiš, ani pan Fiala, ani pan Kalousek. Vlastním zájmem voličů není nikdo, kdo udržuje tuto zemi v Evropské unii. Pokud si toto naši voliči neuvědomujou, budou to chudí otroci Německé Evropské unie. Názor na pistoli P10 byl xkrát omílán v různých časopisech a na internetu, nebudu se vyjadřovat. Jasně, může se. Tak ano, jdeme dál. Tady mi píše, že Kožedub byl napaden a palbu obětoval úspěšně, toto jsme hovořili. Další SMS-ka. Dobrý večer, pánové. Chtěl bych se zeptat na nákup nových ručních zbraní pro naši armádu. Bran, P10 a tak dále. Ivan Skladna. A o tom jsme, pane Kolere, ale taky už hovořili v celém pořadu, jestli se nemýlím. Ale tak jako ruční zbraně, no kupujou se Breny, že jo, to je jasné, Breny, dobrá zbraň, zvlášť teda Bren 2, ten modernizovaný, ty pistole P10 taky v rámci možností, co se týče zrovna ručních zbraní, tak na tom nejsme špatně. Tak tady nám děkuje za odpověď Bohdan ze Slezska. Tak a já teďka tady mám velice zajímavý dotaz. Pane Kolere, dobrý večer. Co víte o operaci Nemyslitelné? Článek vyšel na Nové republice. Děkuji za reakci posluchač Láďa z Jihomoravského kraje nebo z Jižní Moravy. Ježišmarja, impossible. Já jsem to čet, teda musím říct, ale to jsou v podstatě věci, které se těžko dokládají reálně. Já samozřejmě takhle, tak jak je to vyjádřeno nebo popsáno, to vypadá logicky. Nakolik je to reálné a nakolik to nebude reálné, to je otázka. Protože vlastně celá tahle operace zaměřená víceméně proti Rusku, jak říkám, je to logické. Já jsem osobně toho názoru, že je to možné. Ale jak říkám, jsou slabé doklady, pokud je myšlena ta operace, která byla řečena. Ono totiž operace Nemyslitelné se objevila v historii dvakrát. Ona se objevila už za druhé světové války. No tak ale to bylo ono. To bylo to, co, že kontinuálně půjdou anglosasové. No myslíte teda tu druhou válečnou, kdy Churchill teda chtěl postupovat? Ano, Churchill. Aha, no ona existuje ještě jedna taková operace plánovaná v současnosti, tak to jsme si nerozuměli. Ne, já myslím tu Churchillovu Nemyslitelnou.
Jo, jasně, v pořádku. Takže ano, no tak jako Churchill byl starý imperialista a jemu šlo o zachování britské pozice v Evropě, kde by to vybojovali Spojené státy, protože v koncem války už výrazná většina armád bojujících na spojenecké straně na západě byli Američani, že jo. Mm-hmm. Tehdy už výrazně klesala angažovanost Británie, protože už neměla kde brát a byla totálně zadlužená. Nakonec bych upozornil, že Churchilla už měli Britové tak plné zuby, že prohrál v 45. roce před koncem války volby. Že jo. Roosevelt se proti tomuto názoru postavil, protože to považoval za nesmysl a považoval Sovětský svaz za spojence. Ono na toto existuje zase řada názorů. Faktem je, že Churchill by to asi byl schopen, jenomže ono, ty možnosti byly vyčerpané všude. Američanům sice šlapal průmysl, ale měli jenom posledních 15 divizí a ty nebyly vycvičené záložních. Takže kdyby se střetli s Rudou armádou, tak je velká otázka, jak by to celé dopadlo. Patrně by to bylo pokračování naprosto nesmyslné války v Evropě s nejistým koncem. Já těžko bych to mohl odhadnout. Jinak, jak říkám, ona existuje ještě operace nemyslitelné, která je plánovaná v současné době. No ale dobře, tak to necháme na jindy. Ona je 57. To bychom nechali na jindy. Já jenom dodám k tomu, že já tady mám knížku I trenářové světové války. Napsali to historikové z několika států a tam jsou doklady. To jsou ty tajné a teďka zveřejněné nebo odtajněné depeše těch státníků a politiků. A tam se také o tom píše s tím, že to opravdu chtěl Churchill prosadit, ale těsně před smrtí mu to Roosevelt vymluvil nebo zatrhnul tím, podívejte se, jak je vyčerpaná Anglie a jak jsou vyčerpaní lidé. Jsou šťastní, že válka to, končí. To, co jste říkal. To, co jsem řekl. Ano, to, co přesně jsem tak. Roosevelt to zastavil, protože věděl, že Anglie je nahromadě a Amerika má posledních 15 záložních divizí nevycvičených. A navíc lidi v Americe už toho měli taky plný zuby, protože museli platit kvůli válečnému zbrojení a hlavně výrobě lodí mnohem vyšší daně než v době míru. Takže... No jistě, nebyl benzín, nebyly auta, protože všechno se hrnulo do armády. Ona ta představa, že Amerika zvládne všechno, taky nebyla úplně pravdivá. Kromě toho Amerika v té době ještě válčila s Japonskem, které nekapitulovalo. A v tom případě už by Japonsko taky možná nekapitulovalo. No to by nekapitulovalo a další věc... To by dokonce mohlo dojít tak daleko, že Japonci, kteří tehdy ještě měli smlouvu o neutralitě s Ruskem, teda se Sovětským svazem, by nakonec ještě získali podporu ve svém boji proti USA. No to právě by bylo velice zajímavé, protože Stalin tam potom poslal velikánskou a milionovou armádu a ta vtrhla na tu jejich kvantumskou armádu a tam jsem taky četl názor a teďka nevím, jestli to tak je nebo není, že ani ty dvě atomové bomby by je nezlomily, ale že se báli té nezadržitelné Rudé armády, která se tam valila a tu jejich armádu, která byla ještě větší, takže tam jakoby drtili. Takže uvidíme. No takhle ono v podstatě bombardování třeba Tokia přineslo větší škody a ztráty než atomové bomby. Takže to je pravda. On nikdo sice nevěděl, že Američani mají jenom dvě ty atomové bomby, ale kdyby je vyházeli obě a pak už neměli nic, tak byla konečná. Ono se ta atomová bomba nedá vyrobit ze dne na den. Ono to chvíli trvá a tehdy těch odstředivek moc neměli. Takže ano, jak říkám, ten Churchillův nápad, to byla poslední, řekl bych, to byl pokus o záchranu britského vlivu v Evropě a neuspěl. No. Já bych dneska Británie je americkou letadlovou lodí. Ano. Já bych to ještě rozšířil, pane Kolere, on to nebyl jenom o vliv Evropě, on to byla snaha o zachování britského impéria. A tak to ono se jim částečně zachovalo. Vždyť si vemte, že oni pak ještě dávno po válce bojovali v Malajsku a v Africe. A já vím. Takže o to tady nešlo. Tady šlo především o ten vliv Evropě a o tu starou britskou teorii vyváženosti sil. A v podstatě o hlavního hegemona v Evropě.
Ano, protože oni chtěli rozhodovat a dneska je ta situace taková, že dneska je hegemonem Německo, ano, protože ano. Se schovává za americkými zády a byli by nejradši, kdyby Američani za ně vybojovali válku s Ruskem. Oni mohli radostně a revanšisticky obsadit Rusko, zabrat zpátky Sudety a Čechy totálně zatročit. Tak. Pane Kolere, máme po 9. hodině. Já vám děkuji za váš čas. Zase to bylo zajímavé povídání. Až budete mít zase nějaký pěkný články, posílejte. Čtou nám to lidi hodně. Takže děkuji moc a zase se za nějaký čas ozvu a připravím si nějaký témata. Bylo mi ctí. A mě taky. Mě taky. Naschledanou a přeju dobrou noc. Taky. Tak vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání o s panem Martinem Kollerem všechno. Voda, já o tom vím, ale čekají vás už další pořady Svobodného rádia a já věřím, že se vám taky budou líbit. Ode mě ze studia Beta vám přeji příjemný další poslech a potom dobrou, klidnou noc.